NIP, tak dneska i z hlediska legislativy se to rozšíří, už to není ten sezónní nebo vánoční prodej, hovoříme vlastně prodej mimo ty kamenné prodejny, takže my se na to zaměřujeme po celý rok, ale samozřejmě Vánoce jsou akcí, největší akcí, kdy se to prodává v těchto stáncích. Z novely veterinárního zákona vyplývá, že se ohlašuje vlastně ty prodej místa elektronicky a předpokládá se při tom ohlášení, že každý, kdo prodává ty kapry, tak je zároveň může vlastně i usmrcovat a po případě naporcovat pro ty zákazníky. Takže my jsme si připravili vlastně nějaký plán kontrol. V současné době máme nahlášeno 2500 míst a ve čtvrtině těch míst máme naplánovaný v celé republice kontroly. Každá krajská veterinární správa si ten rozsah stanovuje sama, ale vychází to doopravdy na tu čtvrtinu. A pak samozřejmě řešíme případné podněty, zejména z hlediska welfare, to znamená na zacházení s těmi rybami a potom třeba i na usmrcování. Takže pokud by přišly podněty, tak je budeme došetřovat a následně provádíme i kontrolu vlastně odvozu toho odpadu, toho vedlejších živočišných produktů, tak to někdy si vyžadujeme i vlastně po ukončení tohoto prodeje.